dneska tu pohádku zahrajeme, jo? Jste pro, aby jsme vám zahráli pohádku? Trpaslíci se dokonce nabídli, že by hráli s námi, ale to já jsem odmítnul. No, nechápu proč, no, proč nás nechce? No proč? Však přece víš, kolik bylo trpaslíků v pohádce? 7. No, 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 ale vy jste jenom 3. A ke všemu je slepý a neumí počítat. Já, že neumím počítat. Neumíš. Schválně, kolik je tady trpaslík? No, tak pozor. 1. 2. A? 3. Chyba. A kolik vás je? Daj se podat. Dám. Řekneme mu to, obrací se. No jistě. 48. Veličenstvo je tatínek. Tatínek. Moment, počkat. A co to je? Holčička nebo chlapeček? To prvé. Veličenstvo. Holčička. Holčička, slyšeli jste? Máme holčičku. Tak holčičku máme. Blahopřejeme veličenstvo, ať se poslové koňmo vypraví do širého kraje a oznámí tuto novinu celému našemu lidu. Veličenstvo zapomnělo na sníh. Sníh roztál a nastaly velké povody. Je tedy na snadě, že sněhurka rostla jako z vody. A jak už to v životě bývá, dobré zprávy střídají zlé. Sněhurka byla ještě malá, když paní královna onemocněla a záhy na to zemřela. Už si vzpomínám, to jsem byl strašně smutný. Tak smutný, že jsi hned našel novou královnu. Musel jsem, Sněhurka přece potřebovala maminku. A paní královna má Sněhurku ráda. Jo, ta má ráda akorát sama sebe. Můj lidé, truchli po zesnulém králi. A však neklesej na ruku. Zítra bude uspořádán královský pohřeb, ale hned po něm připravena je hostina pro všechny lid. A následovat bude veselice s tancem a ohňostrojem. A to všechno na mojí počest. Na počest vaší nové královny! Král je mrtev, ať je královna, hurá! Tak co říkáte, která kytička je hezčí? Tahle nebo tahle? Tahle. Tahle? A nebo tahle? Co myslíte? Tahle! Ne, ne, já to mám. Tahle je nejhezčí. Ale. Tak, čas plynul. Královna se dál prohlížela ve svém zrcadle a Sněhurka mezi tím vyrostla. Už je to slečna a všichni v zámku i v podzámčí jí máme rádi, protože je hodná a přívětivá. Dobré ráno, kytičky, dobré ráno tobě, mráčku, i vám zlaté rybičky, dobré kosu v černém hráčku. Zdravím také jablíčko, co na strom je. Krásná si v skutku paní, před tebou se všichni klání, ale v celé zemi zdejší Sněhurka je nejkrásnější. Lež! Co myslí, drze zrcadlo, nechci to už ani vidět! Je to pravda! Jak je to možné? To, ale ještě nedávno to bylo hloupé pihovaté děcko. Já jsem si teda ničeho nevšimla. Ale to nevadí, já zničím jí. Přiveďte ke mně, myslíte. Královna mě přikázala, abych tě odvedl do lesa. Tam tě zabil a tvé tělo hodil do hluboké rokle. Proč? Proč by to dělala? Nic se mi přece neprovedla. Nerozumím tomu, ale vyhrožovala mě, že když to nesplním, tak přijdu o hlavu. Proto mě teď zabiješ? Ne, to nemohu. Nedovedu ti ublížit, Sněhurko. Zaklepal. A když se nedočkala odpovědi, směle vešla dovnitř. Uprostřed chalupy
V místnosti byl stůl. No, on to byl spíš takový stoleček. A okolo bylo 7 malých židlí. No, spíš takových židliček. A u stěny stálo 7 malých postýlek. A protože byla Sněhurka unavená, hned si do jedné lehla a usnula. Vy už asi víte, komu chaloupka patřila, co? Trpaslíkům, no správně, máte pravou. Koupeme se pro sebraní, posnídáme ve družíci. Bez naší i bez postání umíme my trpaslíci. Juhu! Bratřičci, tak už jsme konečně doma, tak jde. Co je? Někdo je v naší chaloupce. Hůz, ukáž. A spí v mé postýlce. Je to dívka. Holka, kde by se tady vzala? Ale proč zrovna leží v mé postýlce? Neboj, neukradne ti. Je moc hezká. Moje postýlka? Ne, ta dívka. Ne, ta je krásná. Krásná, nekrásná. Já chci do své postýlky. Ale vy! Bratříčku! Svolává poradu, bratříčci! Sněhurko, můžeš u nás zůstat? Dlužíme to tvému panu otci. Nebudete litovat. Budu uklízet, vařit no. A postarám se o vaši zahrádku. No, výborně, tak pojď, něco nám uvaříš. Už máme hlad jako herci. No. Uvařím vám něco dobré, ale před večeří všichni k potoku a umýt ruce. Ano, ano, umýt ruce. Ach jo, ženská, to bude život. Nádherný, život bude nádherný, Sněhurka bude bydlet v sněhu. Snahodná děvenko, musím se ti nějak odměnit. Cestou jsem šla kolem jablunky. A do oka mi padlo tohle jablíčko. Na, vezmi si ho. Děkuji. Je moc krásné. A dobré. Taky jsem jedno ochutnala. No. Ty nemáš ráda jablíčka? Mám je moc ráda. Tak proč ho nejíš? No, říká se, že jablíčka prospívají krásně. No. Jenom si kousně, děvenko. A je dokonal. No to není možné, Sněhurko. Všechno bylo marné a zbytečné. Moje Sněhurko! Vidíš to, co já? Asi jí měl moc rád. A kdo to je? Asi nějaký princ? Co pak já vím? Já ho nikdy neviděl. Vy mě nepoznáváte? Ne? No. Trošku si mi povědomí, někde jsem tě viděl, ale teď si nemohu zrovna vzpomenout, kde. Ale podobný jsem sám sobě, milí bratři. No to jsem přece já. Vážně? Dovolíte mi, abych Sněhurku naposledy políbil? Ano. A teď se s vámi rozloučím. S Bohem, bratříčci! S Bohem! S Bohem! Co se stalo? Kde to jsem? Sněhurka žije! Sněhurka žije! Radujme se! Princi, raduj totiž bratříčku, raduj se s námi! To máme cíli, máma! Než mrkneš uletí, všem je to pravda známá, už celá staletí. Skupna odbyla se ním, pohádky je konec, nezbývá než zazvonit na velký